Ahoj milí přátelé knižního banketu a audioknih zvláště. Je tady druhý lednový wrap-up a tentokrát audioknižní. Jak jsem už říkala ve svém minulém videu, v lednu se ke mně dostaly 4 knihy, 4 audioknihy a 4 komiksy. Takže si teďka rychle, nevím jak ještě, projedeme ty 4 audioknihy. A hned první z nich jsem poslouchala v angličtině Over the Top od Jonathana Van Nesse, což je tedy jeden z pětice osob menšinové sexuální orientace, kteří nás provázejí pořadem na Netflixu zvaným Queer Eye. Jonathan Van Ness má z té pětice pravděpodobně nejvíce pohnuté osudy. A to nejenom kvůli tomu, že on sám není prostě jenom gay, tak jako to mají někteří z těch jeho kolegů, ale zároveň je i gender fluid v podstatě. Nedělá mu tedy problém se obléknout i do oblečení, které většinou je připisováno ženám, a vůbec je celý takový hrozně free a vyjadřuje se takovým zvláštním způsobem, což možná pro někoho, kdo je velmi homofobní, může na první pohled působit jako rudý hadr na býka. Nicméně k Jonathanu to prostě svým způsobem to vyjadřování sedí. Je to součást jeho pózy, kterou dává ze sebe ven veřejnosti. A to je právě věc, kterou on v této knize vysvětluje, že není jenom ten rozjásaný Jonathan, který je neustále veselý, že existuje i nějaká druhá stránka, a to Jonathan, který je mrzutý, nevrlý a nejradši by všechny poslal do míst, kam slunce nesvítí. Má k tomu svoje důvody a ty důvody popisuje ve své vlastní knize, právě Over the Top, a tuto audioknihu si i sám načetl. Je to tedy jedna ze 3 takto vzniklých audioknih. První z nich, kterou jsem poslouchala, byl Tan Franz. To najdete už v některém z mých minulých videí. A ta třetí knížka je Karamo Brown. Tu se chystám poslouchat brzy, takže tu zase najdete v některém z mých příštích videí. V současné chvíli můžu říct to, že mě Jonathanova verze příběhu bavila méně než ta Tanova. A to zejména proto, že on opravdu není spisovatel. On je bavič naživo, je svůj a tím je zajímavý, ale ten jeho životopis v podstatě plyne a občas skáče do minulosti a přeskakuje, a já vlastně jsem chvílemi byla ztracená, nevěděla jsem, sakra, je mu 5, je mu 17. V životě si prožil těžké chvíle, o tom žádná. Má tam dokonce i znásilnění v dětském věku, ale na celé té věci mi připadá ani ne tak tragickým, že to je hnusný říct, ale ani tak to samotné znásilnění, protože byl ještě relativně malé dítě a vlastně asi moc nevěděl, co se děje. Jako spíš potom reakce těch dospělých lidí, kteří se to posléze dozvěděli a jakým způsobem se to dozvěděli od nich všichni ostatní a v podstatě to dítě tím stigmatizovali. Jonathan Van Ness zároveň přiznává, že je HIV pozitivní. Část té knihy je věnována i tomu, jak na to přišel, jaké to je s tou nemocí žít a tak dále. Pokud vás ovšem zajímá zejména právě show Queer Eye, tak z té Tanovy knihy se toho dozvíte daleko víc o tom, jak probíhal ten proces toho výběru právě této pětice. Jonathan o tom až tak moc nemluví. Zároveň Tanova angličtina je taky díky tomu, že vyrůstal v Británii, výrazně příjemnější na poslech a daleko víc, aspoň pro mě, srozumitelná. Z tohoto důvodu jsem Jonathanovi audioknize dala 4 hvězdičky z 5, zatímco ten ode mě dostal plné hodnocení. Anthony, kuchař, ten vydal knížku receptů, ale ne životopis. A Bobby se tedy literatury úplně straní. Vyšla jenom jakási omalovánka nebo sešit na kreslení s jeho fotkou, ale do literatury se zjevně nehrne. Takže si musíme vystačit s touto trojicí a já vám někdy příště dám vědět, jak je na tom Karamo. A moje druhá audiokniha v lednu byla taktéž anglická. A to bylo tedy původní vydání Nikdy už je, neboli Nevermore, Trials of Morrigan Crow. Knížku Jessica Townsend jsem četla, četla jsem ji v češtině, no a ona vyšla druhá knížka česky v překladu. Takže jsem si dala anglickou audioknihu, abych si to zopakla. Zároveň se trochu potrénovala v angličtině. A i jsem tedy slyšela, že ten Metkův překlad možná není až tak skvělý, za jaký ho některý považují, tak jsem se o tom chtěla přesvědčit. Ovšem přiznávám, že asi moje znalosti angličtiny a tím spíš při tom poslechu, kdy to taky nejedu úplně na 100% výkonu své mozkové kapacity, tak nejsem schopná tohleto posoudit. Takže nemůžu říct ani A, ani B, prostě
teďka si dáme tu audioknihu a někdy příště se můžeme pobavit o české knížce, českém překladu. Audiokniha je skvělá. Morrigan, aby nemusela umřít, tak se dostane do jiného světa, tedy do nikdy uše, aby podstoupila zkoušky, tak se konec konců ta knížka jmenuje. A ten příběh sám o sobě až tak skvostný nebyl, ale byl to právě přednes té vypravěčky, který mě do toho příběhu daleko více vtáhl. A tato dáma, její jméno si nepamatuju, napíšu vám ho dolů, udržela po celou dobu té knížky poměrně výrazné hlasové rozdíly pro jednotlivé postavy. Takže naprosto perfektní Fenestra nebo trpasličí upír, nebo to byl upíří trpaslík. A další postavy prostě byly jednoznačně rozeznatelné i bez uvozujících vět, protože prostě ta paní jim dala tak krásný přízvuky vlastní a měnila barvu hlasu, že v tomto místě to sedlo. Některým těm osobám jsem trošku hůř rozuměla, což je bohužel nevýhoda tady silných akcentů, ale pane bože, jo, pokud umíte anglicky tohle, to si dejte. Fakt to byla jedna z dlouhodobě nejlepších audioknih, zejména tady těch anglických, které jsem slyšela. A když jsme u těch hlasů, tak stejně tak třetí audiokniha, kterou jsem slyšela, tož byly české, tedy tentokrát už české, Nohy z jílu, další příběh ze země plochy. Ty vypráví Jan Zadražil. Zcela záměrně říkám vypráví, protože to je další z takových těch příběhů, kdy je daleko větší důraz právě na hlasy těch postav, na jejich přímé řeči. A je to herecký výkon, není to prostě jenom přečtená kniha. Nohy z jílu navazují na Muže ve zbrani. A už v těch Mužích ve zbrani si ten Jan Zadražil vytvořil jednotlivé hlasy a teď je musel v podstatě už jenom nést pořád dál. Nejvýraznější je přízvuk, který mají trpaslíci a trolové, protože jedni mluví trošku po cikánsku, druzí trošku po ostravsku. A ta směska je perfektní a ten herec musí poměrně často přecházet z jednoho akcentu do druhého. V tomhletom je to super. Co mi trošičku na té knížce nesedlo, je tam postava, která se asi teda jmenuje Drak, ale je to upír. A tam se přiznám, že jsem se zasekla, protože jsem nevěděla, jestli teda jsou tam dvě osoby v místnosti. A to Drak a upír, než mi to tak nějak, vůbec mi to nedávalo smysl dohromady. To je možná trošku nevýhoda té audioknihy, potom když jsem to hledala na internetu, tak mi došlo, že se opravdu jedná o jednu osobu, i přesto, že má tato jedna domnělé dvě postavy poměrně výrazný svůj způsob projevu. Jedná se tedy o další příběh městské hlídky v čele s kapitánem Elániem. Ten by si měl užívat novomanželského života, ale on ho to doma prostě nebaví, takže se vrací zpátky do ulic. Jsou tam super scény, kdy on si klidně svoje luxusní boty, které mu teda darovala jeho manželka Sibylla Berankinová, teda teď už Elániová, vymění za staré škrpály, jenom aby mohl cítit kostky na ulicích, protože přesně podle těch kostek a toho došlapu pozná, v jaké ulici, ani se nemusí pomalu koukat kolem sebe. A když už jsme u té genderové tematiky, tak se tam objevuje i postava Pleskot Říčky, což je trpaslík. A na země ploše trpaslíci nemají úplně viditelně rozlišené, řekněme, pohlaví ženy, muže. A Pleskot je tedy trpaslice. A jakým způsobem se ona začíná projevovat žensky, začíná nosit sukně a lakovat si nehty a používat hrtěnku, co jí věnuje Angua. To je prostě super potom pozorovat ty trpaslíky, jak na ní koukají nedůvěřivě a potom občas někdo, mohla bych si tu vaši hrtěnku půjčit a tak dále. Takže super zase další takový příběh, ve kterém je skryté něco z objevování sama sebe. Terry Pratchett tohle to prostě uměl. Uměl udělat to, že do rádoby humorného fantasy příběhu vlastně zaobalil strašně důležitá mezilidská témata. Takže z tohohle důvodu se určitě vyplatí si jeho knížky přečíst, protože jsou prostě i přes ten fantastický háv hluboce filozofické a vždycky tam najdete něco k zamyšlení. A zároveň tady tyto audioknihy načtené různými dobrými a ještě lepšími herci v One Hot Book, tak ty teda fakt stojí za to. Takže Nohy z jílu, běžte do nich. Stráže byly lepší trošičku pro mě, protože tam daleko víc vynikly ty jednotlivé akcenty a přízvuky a barvy hlasu. Tady už jich tolik nebylo, ale pořád, jo, dost dobrý. A mojí čtvrtou audioknihou měsíce ledna byla pro změnu slovenská audiokniha.
na co bych vás nalákala na příští audioknižní video. Třeba na Vrány. To byla věc, po které jsem okamžitě sáhla, jak vyšla. A Vrány Petry Dvořákové, načtené Andreou Černou a Veronikou Chekubařovou, to je další věc, kterou prostě musíte mít. Ale víc vám řeknu v příštím videu. Takže teďka se s vámi rozloučím a můžete třeba si vsadit, jestli se mi podaří udělat i to komiksové video, když už si ty komiksy všechny odsouvám, zvlášť, že je tady někdy taky natočím. Tak, to je teďka všechno a budu se těšit u příštího videa zase. Ahoj!